Takže čau lidi, vítejte u nového videa a máme tady novou sérii z modovaním Minecraftu a je to můj druhý modpack, takže jdeme si se série číslo 2 a dáme si tam česku do top packy, já nemám na to serem. A jo, jdeme na to. Je to můj druhý modpack. V popisku videa, já nevím, možná jako hnedka první odkaz asi, jak jsou ty modpacky, nebo druhý. Teď nevím, jaký z nich je tenhle ten druhý, jo. Když tak, jak se jmenuje tenhle ten modpack, si nevšímejte, jmenuje se Vanilla Better Plus asi. To si správně pamatuju, logo taky si nevšímejte. Já jsem v tomhle s tom lopata. Hlavně v těch logách a hlavně jsem nevěděl, jak to mám pojmenovat. Takže si tady to nevšimejte. Jo. A jo, jsme tady. Máme to trošičku načíst. Se na tomhle tom bloku hodím spawn. A můžeme hrát. Je to by the way 1.18.2. To asi už poznali. A já se jdu natěžit nějaký to dřevo. A ano, je tady Biome of Plenty, protože to, kámo, nesmí chybět. Asi v žádném modpacku. Ale zase záleží, jaký ten mod na ty lepší biomy používáte. Já ani... To jsem nechtěl, já chtěl... Tohle z toho nevadí. Máme tady rovnou velkou caveku, což je nice. A... Pro tuto sérii bych se chtěl zabydlet v jeskyni. Teda ne v jeskyni, v hoře. Prostě se někam zakutat. Kde najdem velkou horu, bum, bydlíme. Takže why not? A jo. Že si nakopeme nějaký ty cobblestony. Je tady create, že i na mineru. Jsou tady backpacky. Já pak chci ještě přidat ten mod na ty Warden ty. Což se mi celkem líbil ten mod na ten armor. Ten se mi fakt strašně líbil. Já jenom doufám, že bude na 1.18.2, no. No. Jsem chtěl ještě přidat jeden mod, ale ten byl bohužel na 1.20 a na 1.18.2 nebyl. Je, bohužel. A určitě taky budu dělat modpack na VR-ko. Speciální jakože modpack jenom na VR-ko. Tomu se bude hrát i jako normálně, jako to samozřejmě taky. A no, to se nechtě překvapit, co tam hodím za mody, no. Já si budu muset podívat, na jaký verze je Vivecraft. Ještě. A pak to postavím. Takže nice. Takže tohle je náhradní série za sérii povídky z Eterie. Tohle to nevím, jak se bude jmenovat, jo? To mi... Tak můžete hodit... Do tuto. Já chci jenom dělat jednu věc. Já jsem se na to trošičku zvyk a tapeka. O, nevím. Počkej, on tady není optifine. Pojď, hold up. Počkej. To mi chcete říct, že já zapomněl. Je tady i karet. Zajímavě. Na to podívám. Mrkvičky, máme papu. Já bych... rád podíval. Jo, to moc.
To je jeskyně. OK. Tak se možná, já se možná podívám do ty jeskyně tam. To jsme viděli. Já jenom se ještě vypeču irony na to. Na shield. Možná i na železný pickaxe, když tak přemýšlím nad tím. Že se uvidíme, až budu mít vypečený ty irony. Tak jak jsem tady. Mám pickaxe, shield a chestplate. Jako našel jsem ještě další irony, ale mě se to nechce vypalovat popravdě. Možná jsem si mohl ještě vypálit na bucket, jako. Taky bych se nezlobil, ale to zvládneme bez bucket. Blink. A? Maximum. A já co dělám? Nice. Tohle jste, ok, nevím. Ale to taky nevím co. What the fuck is this? Dobrá, můžeme jít asi tudy dolů. Ale já budu chytřejší a spustím si sem. Is this? Aha. Je to jsou pavučiny. Aha. To vidím asi poprvé a naposled. Ty vole. Tak. Jdeme takhle dolů. Tak, vezmeme si goldy. A já to možná střihnu. A mezi tím něco natěžím. Takže jo, uvidíme se, až něco natěžím, ale jo, mám to, nice, to be right back. Vámo, tohle vypadá celkem hezké. OK, tohle se naberu. Mám 4 kusy. To se mi líbí. Tohle také hezké. Nějaký design z toho. Nice. Tak jo, tak už jsem tady. Mám něco trošičku potěženýho. Fakt jenom jako lehoulince. A jo. Ty pičo. Dal jsem se. Jdu do keca. Jo, tak já jsem před chvilkou chcípnul. Release, what it is. A jo, tohle by možná byl pro tento díl všechno. Máme trošičku aspoň nějaký ty suroviny. Natěžený. A v příštím... To je to horký. Tady je to celkem hot, no. Tady nemáme, no. Nic, díky, že jste si koukali, tohle je začátek nový série. A já asi do příště potěžím a možná i najdu nějaký místo zabydlení, I guess. Jo, čus.